ale jako budle se to obecně jako chytrý, že no, máma měla, když bylo 15, tak měla jako střední, že to bude nejlepší, to prostě nejlepší, že třeba poslouchala, oni ho by si neučili, že by si poslouchal sám od sebe, jako, takhle, že by prej dokonal. Já nevím, že by to bylo. Thank you.